Radované, ty máš dneska za sebou druhou B2B online akci a mě by zajímalo, jak to hodnotíš, jak se ti to líbí a jaký je to rozdíl třeba oproti business akci. No, musím říct, že opravdu ten rozdíl je fakt evidentní, protože na business klubu jsou lidé, kteří prostě jako hledají ty příležitosti v oblasti OSVČ, dělají prostě nějaké služby, nějaké prostě další jako věci a právě to propojení těch lidí není tak evidentní. Tady na B2B klubu je opravdu sestava lidí, kteří prodávají produkty, prodávají služby a tím pádem vlastně jsou majitelé těch firem. A ve své podstatě už ta komunikace je opravdu na jiné úrovni, je to prostě opravdu jako hodně zajímavý, hodně propojený a ty kontakty jsou opravdu jako velké, to znamená propojování na další lidi. Takže jednoznačně doporučuji B2B klub, protože má to prostě smysl. Tak moc díky.